aspoň dobrá interakce mezi top lanerem a jeho keríčky, protože Shen může vylutit se ten United na Corkio, který bude dávat do backline nebo klidně na Kaizu, takže v tomhle ohledu, nebo samozřejmě na toho Jarvana, takže v tomhle ohledu aspoň ten Shen si myslím, že tam sedne. No hele, to už je šumák, on upgrade, to můžeme řešit později, protože Kevin už míří na backline. Ale gang, tady ještě Damerko flashne dopředu, taunt na dva hráče, tady máme nokka, parádní práce od Kevio a jeho supporta. První kill si sebere kněža pro svoji Kaisu a... Ale to takhle pořád ekloťáci zvládnou vzít, takže první zisk neutrálního objektu upadá. A zároveň toho poškození ani nebude mít málo skrz tu Phoenix auru. A samozřejmě i ten Phoenixův dech. Downet už se taky začíná budovat výhodu, ale my jdeme divovat top lane, tady Vizi, chudáček na weak side, dostává kataklizem, ale zatím zvládá přežít docela dost dlouho, Keve to tankoval, Keve to přetankoval, Vizi to ještě přežil dost dlouho, Killer Instinct použité a i Daverka, to málem stálo život. To je taky, to jsou opravdu zajímavé věci, který jako, co si budem, je dost... Podle mě je to docela rychle. Jo, Daner by měl být ready portit. A ona tam ještě stand United, tohle je fakt nepříjemný. Chudák Vizi, ale to už není fair, oni fakt použili tu stand United. Teďka dokonce 4, tak až teďka Vizi umřel a pustil toho Heralda a za tu dobu, to co získávali Inside Games, celou tu dobu, co Eklot prostě si postavili prostě stun na top lane, opíchali si tam špekáčky a marshmallows, já nevím co, Vladen se pouští teďka do oním konu lída. No tohle bude kill na Vladenovi, ten bere kněža, chase ještě Eddie, jo, Eddie musí do flashe, kněža ale má svůj flash, ten to tam pošle, je to tak, ale dobrý unbreakable, Steelshot, tohle se ještě chce otočit a výborný snipe od kněži, 4-0-1, Kaiser je na rampage a kněža bude dělat obrovský problémy, viděli, podle mě, se dá dělat, my jdeme dál fightit, Keve musí utíkat do bezpečí pomocí svého komba, tady máme Glacier Fisher a Call of the Forge God, použitá, ta nokapuje kněžu a jdeme fightit, zatím nikdo neumírá, tlinky se tady řežou, ale výborný nokap od Keveho, toto ale bude stát život, je potřeba, aby ho tým našel ten správný follow-up, Featherstone použitá od Steelshota a to jsou netka dva killy, tohle je Drake Call, není tady smite od Keveho, Vlaren, nemá ale příliš moc životů, smite ale má. Unicorn by tohle chtěl ještě otočit, chtěli by zabít Vladena, ale tohle by měl být drag pro Inside Games. Deny nutí toho soul pointu a získaný dva killy Inside Games jsou zpátky ve hře. No, přístup do toho Dragon Pitu nebo mě je nejjednodušší, drag se už palne, Eklot může rozjet ten final soul pointem. To můžou Inside Games, tohle nebudou chtít pusit, tady máme Call of the Forge God trefenou, Vizi nachází Keveho s kněžou, jsou na polovině životu, sedují tu package od Unicorna, tady máme Heroes and Trends a Keve to našel, tohle je výborný double kill a tohle Echo vyčistili triple kill pro Unicorna, výborná Heroes and Trends a parádní fight pro Eklot. Teď směřují směrem k Baronu Nashorovi. Společně s Galem a tou obrovskou Heroes Entrance, která tam padla a nejenom vyhraný fight, hlavně Infernal Soul Point a možná ještě víc. Se taky blíží k třetímu itemu, já se bojím, že Inside Game teď nedokáže úplně do následuji Vladena. Jsem tam málem vyčejsoval úplně sám Corkio. Je ale teď v problémech, protože ještě jednou byl tam úplně sám. Nebyl špatný pokus, bylo to už takový trošku zoufalý, ale co se budem. No ale přepustit Infernal Soulu, to není úplně nejlepší a Infernal Soul Point prostě pro Eklot. A ty víš, že když tu Infernal Soulu pustíš, tak oni budou ještě silnější, takže jdeme engageovat Keve, který nechává ochytávat, ale následuj ten taunt, tohle není vůbec špatný, Infernal Soula padá a teď už je to fight pro Eklot, kteří vypadají mnohem silněji, Keve zase nachází knockup na dva hráče, kněža to tady začíná čistit, tohle je triple kill, Downet sebere ještě jeden z killů, ale tohle by mělo stačit, ty dead timery jsou obrovský, 30 vteřin na Edim, ale 40 vteřin na Downedovi, 10 vteřin na Edim. Eklot zatím opatrně, nechce to přehnat. Já bych řekl, že někom mohli zkusit jít pro ten end, ale bylo by to asi dost close. Záno docela upílovat tu svou backline, ale nemyslím si, že se jim to úplně daří. A zase, že ty spely jsou třeba zbytečně používané agresivně na otevření fightu, přitom by spíš se Inside Games měli soustředit na to, jak zajistit to, že jejich kerička neumřou hned na začátku toho teamfightu. Oh, co to bylo za damage na downe, jako jedna Sola? Raketka. Kroky ty štípou. No, jako tohle je fakt problém. Jako tohle je neskutečný problém, jak moc silný je teďka Unicorn. Ještě přes ten Rapid Fire, ten takový ten speciální hit, tak to je
To je vymazávačka do toho kněža. 4 itemek s kloboukem a našel s Tufem, to je... No už je tady půjč, tady je strašně obrovská vlna, velice náročný tower defense pro ANG. No tohle bude fakt obrovský problém, Vizi nemá svoje účku, právě teď ho používá. Ale to nestačí, Vizi nachází sice dobrý knockout, jenomže tady jak to... Downe tam poazuje všechny hráče, ale to je prostě pozdě. Tohle na inside, teda na Eklot úplně nestačí. 11-1 na věže a Eklot se tady pojišťují dost přesvědčivý win.